No jo, vlastně to asi jo. Asi jo, vypadá, že jo. Jo, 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 to jsme tady. No tak to jsem v klidu. Teď uvidíte, se tady před námi velký střed. Dolů. Na chatě, ne?
Když je to v létě, to tam není ale všechno. Víš, moja možná, ale to je asi musím to bylo to ne? A to se tam musí čekat. Je to jasno. Je to Vy jste sněhu, botá, voda.